Máme tady další díl, tentokrát je třetí díl a to je podzim. Ten brzký podzim jsme začali na té pískovně, kde jsme končili to léto. Jeli jsme na druhou a taky poslední takovou delší vycházku, pátek, sobota, neděle, jel jsem s malou. No to počasí to nám moc nepřálo, chytli jsme fakt silný bouřky. Takže malou jsem úplně obdivoval, jak to zvládla. A mezi malejma kaprama se nám povedl jeden lepší. Ten byl fakt pěkný. Trošku jsme se aj báli, že? Tak. Pěkný. Hodně si ho vážíme, protože tady na té vodě je málo a to jsou pěkné ryby. Vzal kryla 30. Takže spokojenost. A po tomhle výletu jsem pak už měl jenom krátkodobý vycházky. Myslím, že to bude nějaký násaďa. Ale nakonec docela slušný kapr. Skoro 14 kilo. Jsou vykrmení, pěkně barvy mají, tmavý. Teprve ta zimní kaprařina začíná, tak. K tomu listopadu tak mi prostě hráblo a vybral jsem si jednu rybu. Věděl jsem o tom kaprovi celý rok. Viděl jsem, že se na jaře chytlo, ale prostě jsem ho začal stopovat. Vložil jsem fakt do toho hodně síly. A bylo to taky o trpělivosti, protože po několika těch rybách, co jsem chytl a už jsem se na něho chystal, tak jsem prostě najednou byl nemocný. Měl jsem fakt těžkou angínu. Během té angíny jsem měl nějaký vycházky od paní doktorky, takže jsem se zbalil, vždycky skočil jsem do auta a jezdil jsem si to místo krmit. Jezdil jsem, nepolevoval jsem, fakt to bylo od trpělivosti. A 14 dní to trvalo, než jsem se z toho dostal, než jsem jel zase na ryby. A přijel jsem k vodě a do 3 hodin jsem měl záběr. První ryba, čupináč, fakt tlustý, s velkým břichem, do 15 kilo, ten byl krásný. A jak jsem ho pouštěl při tom pouštění, tak jsem mi rozjel prut. A ta zdolávačka po té nemoci byla hrozná, protože ta ryba mi vjela do vásky, u břehu. No a mě nic jiného nenapadlo, než se vyslíct zajít pro něho. Že? Takže jsem se vyslíkl, šel jsem do té ledové vody, vytáhl jsem ho z té vásky, on vjel na volnou vodu, já jsem vylezl na břeh, začal jsem ho znovu zdolávat a ten kapr tam vjel znova. Takže jsem tam musel jít po druhé. To bylo hrozný, ale to už jsem šel s prutem a už jsem ho tam zpátky nepustil. Nevěděl jsem, co to je za rybu a po dalších 5 minutách jsem stál jenom v trenkách, byla nula, tak jsem ho podebral a zařval jsem si, protože to byl on, ten, který ho jsem chtěl chytit. Takže to bylo úžasný, to byl super zážitek, fakt. Tady je ten druhý kapr. Vylídl jsem si ho tady a nakonec jsem ho chytil. Skopek, skvit, zase panáček. Jak jsem tady chodil dlouho krmit, tak to měl úplně až po žerákách. Bylo vidět, že mu to prostě chutná, že to žere úplně. Tak jo, pecka, krásný. A já můžu jít pěkně, já to balím, je lehce po 10, tak jsem vítal pruty a jedu domů.
Já už si nemám co dokazovat letos. Bomba. Tak se mějte pěkně. Užijte si Vánoce. A ještě teda na ryby asi půjdu, ale... Je to tam. Takže jo. Tak se mějte a těšte se na zimu. Ta byla úplně úlet. Ta byla úlet. Čau.